sestry, byli bratři, mládeži, děti, přátelé a vy všichni, kteří jste dneska tady. Vítám vás na dnešní bohoslužbě a kázání a modlím se, aby k nám promluval Duch Svatý, aby ten čas, který tady strávíme, byl opravdu setkání s jeho mocí. Abych nám prodloužil hluboce do srdce. A za tímto účelem bych spolu s vámi rád otevřel příběh o Jakubovi. Slyšel jsem myšlenku od Kuby Wagnera, že poslouchal jedno kázání o tom, že Jakub si všechno vlastně ve svém životě zařizoval sám. Bez Boha. Já jsem to kázání neslyšel, ale říkal jsem si, to je zajímavá myšlenka. Už delší dobu to na mě taky tak působí, protože některé podněty jsem už taky takhle zaslechl. Zkusím to prozkoumat a zamyslet se nad tím spolu s vámi v kázání. Spojilo se mi to s dalšími myšlenkami, které teďka poslední dvou čtu a kterými se modlím a které to už aby se měnili v realitě mého života. A tak vás zvu do příběhu Jákoba, kdy ta základní myšlenka teda zní, a uvidíme, jestli se potvrdila nebo ne, že myšlenka je taková, jsme podobní jako Jákob. Nestačí, že bychom ukradli dědictví, ale že se pomodlíme ve svých životech, nějak to jakoby odevzdáme Pánu Bohu a potom jdeme a sami si to celé zařídíme. Protože nikdo to neudělá tak dobře jako my, že jo? Takže zkusme se na to podívat, jestli to tak bylo. Řekli byste, že Jákob byl duchovní nebo neduchovní člověk? Duchovní, že? Neduchovní, to bychom řekli, to byl ten Ezau. Tělesný, jako prostě lovec a řekněme, že miloval jako ty požitky, prostě adrenalin, jo, a statný. A Jákob je teda zbožný, respektive touží po božím požehnání. Hledal to boží požehnání? Jasně, že hledal. Řekli bychom, že nechtěl převzít odpovědnost za boží dílo? No to určitě ne. On chtěl nést dál ten prapor víry, proto i tolik toužil po tom požehnání po svém otci, že jo? Protože ten to přijal od svého otce. Takže to byl člověk, který toužil po duchovních věcech a po duchovních požehnáních. Věřím, na tom se můžeme zhodnout. Sama Rebeka to viděla v něm, že jo? A když se otevřeme i patriarchy a proroky u Ellen Whiteové, tak ona to popisuje. Jak ona se zhlédla v tom svém mladším synu, v tom dvojčeti, duchovní, takový kultivovaný a nebyl tak divoký. A zase Jákob, který byl očividně takový mírnější člověk, mírnější povahy, tak se zhlédl v té síle a v tom adrenalinu toho svého syna, v takové té maskulinitě. To je prostě ten alfa, jo? To je ten můj syn, to bude prvorozený, ten to tady všechno roztrčí. No a samozřejmě víme, že z toho taky vycházely trošku problémy, že každý měl svého favorita. A co s tím? Jak znělo proroctví, které řekl sám Bůh o těchto dvou synech? Pojďme se podívat do Genesis 25:23. Genesis 25:23. Tam je řečeno, když se dotazovala, prosím, mezi sebou kopou už v říše, že jo? Hospodin řekl, dva národy jsou ve tvém vnitru, dvoje lid z tvého lůna se navzájem oddělí. Jeden lid bude silnější než druhý a starší bude sloužit mladšímu. A my víme, kdo byl starší a kdo byl mladší. Takže proroctví bylo tím směrem, že i když je jako mladší, tak vlastně má být ten větší. Myslíte, že o tom nějak věděl? Já jsem přesvědčený, že jo, protože jinak by potom to netoužil. Většinou byli s tím lidi smíření. Jo, ty jsi prvorozený, ty to převezmeš, a já jsem ten druhorozený, třetí rozený, to je jedno. Ale on toužil po naplnění toho proroctví.
Věřil Bohu Jákob? Rozhodně bychom řekli, že věřil obsahu toho zaslíbení. Že má mít to požehnání. Tomu věřil. O tom byl přesvědčený, potom toužil. Ale věřil v Boží realizaci. A tady se trošku dostáváme právě do toho tématu dnešního kázání. Jestli věříme rozumově pouze tomu, co Bůh říká, jasně, že to je pravda, přece Bůh nelže, tak jako jak bychom mohli jako adventisti říct, že to není pravda, to nedá. Ale věříme v realizaci toho, co Bůh řekl? Alebo to už je ta část na nás, co musíme se přičinit? Protože on v Boží realizaci očividně moc nevěřil, respektive možná vnímal, že potřebuje Pán Bůh pomoc. A tak dále v 25. kapitole můžeme číst o tom, jak kuchař vaří čočku a naskytuje se příležitost dobré investice, vyměnit misku čočky za prvorozenství. A vemte si, on to nechystal ani na to, že to vymění. Prostě přijde Ezau, hladový někde z divočiny a řekne mi, dej mi prosím tě najíst. A první myšlenka. To je něco, jako když o tom přemýšlíte dne i nocí, máte to furt v hlavě. A první myšlenka byla, jak to využít k tomu, abych to prvorozenství získal. To nebyla připravená situace. A on řekne, jasně, dám ti najíst. Jsem rád, že se ptáš. Prodám ti za tvoje prvorozenství. Stejně ti jedno, tak co bychom to vyměnili. A podařilo se, že? A víte, mně přijde, že to získá to prvorozenství svou ctí, obchodem, chytrostí, vlastním úsilím, svým přemýšlením, protože to má fakt promyšlené. Řekli bychom, že má promyšlenou dobrou věc, ale víte, taky mi to přijde, že to je typický adventista. Typický adventista v tom, že jsme pilní, jsme činorodí, umíme se otáčet. To nejsou špatné věci, stejně jako nebylo špatné, že on vařil čočku. Všechno si zařídíme. A samozřejmě se modlíme a chodíme do zhromáždění v sobotu a vlastně přijdeme do toho sboru s tím, že děkujeme Pane Bože, děkuji, že tě k ničemu nepotřebuju. Že to mám. Skoro jak ten farizej, díky Bože, že nejsem jako ostatní, dám desátky všeho možného, jsem prostě v pohodě, protože já jsem si svůj život zařídil. Já nejsem ten, kdo je potřeboval pomoc. Já pomáhám tobě. Ty můj život neřídíš. Já ho řídím sám. Já věřím tomu, co říkáš, ale pak to realizuju. Já jsem ta výkonná moc, ne ty. Reálně všechno děláme sami ve své síle. Jasně, někdo by řekl, že paušalizuji, ale věřím, že chápete, kam tím mířím. Tak jak to bylo s tím Jákobem dál? Reálně se nic nezměnilo, protože sice misku čočky vyměnil celkem v dobrém kurzu za prvorozenství, ale právě to neměl žádný závazek, že? Eza už slíbil asi hodně lidí na spoustu věcí, takže jako se tím neurazíš, což se myslím potvrdí po těchto volbách. A co se bude dít teď? Tak si řekne jako, no tak jsem to zkusil, Pane Bože, můj plán selhal, očividně prvorozenství nemám, nevadí, teď už ti budu věřit, Pane. Ty jsi to slíbil, jak to uděláš, já ti to vkládám do tvých rukou. No. Nevím, co si myslel Jakub, ale nevím, co si myslela Rebeka. Činelná maminka, možná už víme, pokud ten Jakub byl. A řekla si, tak Pane Bože, tady už se schyluje k nezvratnému průšvihu. Požehnání dostane Ezau, musíme ti pomoct. Takže to uděláme podvod. Lest. Jakobe, ty i já víš, že ty to máš být, Bůh to taky ví, takže to zrealizujeme. Bylo to dobře? Je špatně něco na tom realizovat Boží zaslíbení? Přece to tak mělo být? Věříme Boží slovo a v to, co řekl, ale realizace. Nechat to na něm. To, jako mám sedět doma v křesle a čekat. To chci, bych čekal.
Nebo se jako modlit? Ani náhodou. Jdem to zařídit, jdem to udělat, co je potřeba. Dej mi seznam. Jdem udělat misi, jdem pomoct tomu člověku. Zase vyřešit svoje problémy. Pojďme, uděláme to. Promítněme si v myslích, jak fungoval náš křesťanský život doteď, roky, desítky let. Bylo to o hledání Boží vůle a očekávání na Hospodina, anebo o víře v to, co Bůh říká, ale realizaci ve své vlastní síle, já si to udělám. Co dlouho sám, já si někoho najdu. Co dlouho s někým, já budu sám. Opravdu jsme byli doteď na Bohu závislí a hledali jsme jeho cesty, anebo jsme si šli plnit své cíle, byť třeba bohulibé, jako naplnění Božího zaslíbení. Šli jsme si je plnit vlastní silou, odříkáním, úsilím, dary. Očividně to zdědil po Rebece. Ona byla lepá činorodá, je to super. Ale problém je, když jste činorodější než Bůh sám. To přináší problémy a ty komplikace my známe z celého příběhu. Má to své důsledky, jako utíká. Požehnání teda od otce nějak vydindal. Super. Ale víte o tom, že když se snažíme za Boha dělat jeho rozhodnutí, tak to přináší negativní důsledky. A my kolikrát se potom s nimi konfrontujeme. A to on taky zažívá, že jde mu o život, musí utéct. Zatím to moc, on celou dobu touží po Božím požehnání, ale přijde mi, že zatím to moc jako v jeho životě není. Nevím, jak vy. Na cestě se mu ukáže, Bůh něco mu slíbí, řekne, já tě přivedu zpátky do této země, já tě budu žehnat, já jsem Bůh tvých rodičů. A Jakob potom přísahá, v Genesis 28 říká, pokud mi všechno toto dáš, tak já ti budu sloužit, dám ti to všeho desátek. Bůh slibuje, že mi všechno dá, že se o mě postará. Jak to vypadá dál? Vezme si Rebeku, teda Rebeku, Ráchel a Leu, v opačném pořadí teda, než mě zde zamýšlel. A uběhly mnohé roky, Jakub má dvě ženy a děti, ale nemá žádný majetek. Přece Bůh slíbil, že požehná. A kde je to Boží požehnání, které mi dáš, pane? Jedině komu žehnáš skrze mou práci a pílí lábami. Vydři duch jeden. A tak přichází čas na co? Sám si to požehnání zařídit. Řekne. Jak to udělám, Lábane? S tím nějakým mojím ohodnocením. Učí kritéria, pak nějakým způsobem si to taky zařídí přes ty pruty, vůbec nevím, jak to fungovalo to, ale všimněte si, tam není o Bohu nic. To nás bude nic společného. On je prostě lstivý. To je jeho jméno, lstivý, podvodník. A on prostě lstivý a podvodný člověk, ten má za ušima, to jako není hlupa. Tak on si to všechno zařídí a zase funguje mu to. On má ovcí tolik, že to naštve jak Lábana, tak i jeho syny. Ale Boha k tomu nepotřeboval. Všech, co Boží požehnání přichází skrze naše práci a chytrost, ne snad. No, jsem daroval. To je Boží požehnání, že si to můžu zařídit sám. Opravdu takhle se buduje důvěra v Boha. Že se pomodlím, poděkuju Bože za všechno, co mi dáváš, pak si to sám zařídím, svůj život. Pak to nějak vykoumám. Ale upřímně nefungují takhle naše životy. Už dlouhé roky. Bože, já už tam jsi, vím, že to, co říkáš, je pravda, realizace je na mě, díky, ahoj. A večer před spáním, díky, že jsem to přežil. K čemu teda reálně toho Boha potřebujeme v dnešní době? K čemu byste řekli, že reálně Boha potřebujete? K čemu potřebují lidé? Když všechno máme, když si všechno zařídíme. K čemu a kdy?
Kdy jsi ho potřeboval naposledy? Ten Boží slib zněl, přivedu tě zpátky, odkud utíkáš. Takže má ženy, má i spoustu dobytka, tím pádem peněz. Teď už je jenom otázka, kdy se vrátí. Že jo? Protože jsem jenom provizorně utekl před smrtí. Ale cíl byl vždycky se vrátit. Takže když se, Pane Bože, splní ten tvůj slib, že mě navrátíš zpět. No zatím nic neříkáš, roky běží, voda teče. Takže si to vykoumám sám. Když strejda odjede na několik dnů stříhat ovce, uteču jak zloděj nebo podvodník. Prostě zdrhnu. Protože vidím, že to, jak jsem získal Boží požehnání skrze jejich stáda, tak úplně jak se nenadchlo tu rodinu, tak nejvyšší čas vzít nohy na ramena. Nejdříve utíká ze svého domu, pak utíká odjinut k sobě domů. Všimněte si, že Bůh mu neříká Jákobe vstáň a běž, jak to říká Abrahamu, jak to říká Izákovi, ne? Řekne ženy, vidíte, tady už nic nemáme co dělat. Den. Tatínek šel stříhat ovce, ideálka, zbalíme kufry, mizíme. Boží požehnání, Boží vedení, možná bychom tak vnímali. Pane, díky, že jde stříhat ovce, to je bez tak tvé znamení. A tak utíká, to se mu povede jenom napůl, protože kdyby mu nezasáhl, tak kdo ví, jak by ten jeho geniální útěk dopadl. Když ho pronásleduje strejda i z lidma, že jo? A Bůh strejdovi jasně říká, nic mu nedělej. Ale si mu to neřekl, protože by neměl v plánu něco udělat. A ještě k tomu ta nešťastná lež Ráchel, že? No tak, takhle vypadá Boží požehnání, takhle vypadá život člověka, který je veden Hospodinem. Jakob se celý svůj život snaží nějak si zařídit, aby žil tak, jak by chtěl a jak si myslel. Jak ví, že to je správně. Ale je to upachtěné, upracované, v nervech, z podvody, z vychytralostí, s jednáním na hraně, v šedé zóně. Ale takhle vypadá život s Hospodinovým požehnáním. Toto je ono. To je to, co mu zaslíbil. To je ta Boží cesta. Takhle žil Abraham nebo Izák. Víte, co píše o Hospodinovém požehnání Šalamón v přísloví 10.22? Líbí se mi překlad Bible kralické. Požehnání Hospodinovo zbohacuje a to bez všeho trápení. A nevím, jak by, ale jak se dívá na život Jakuba, tak to je přesně opak. To jsou slzy, pot, obrovské trápení, strach o život. Podvody. Ale požehnání Hospodinovo zbohacuje tak nějak samo. Tak nějak bez těch bezesných nocí. Je to přesný opak toho, co prožívá jako celý svůj život. Samé stresy, samé trápení, samé bezesné noci, ale protože má za uši, má vždycky to nakonec nějak vymyslí. Co s tím udělá Bůh? S takovým člověkem, který ho vlastně nepotřebuje. Když se ale naučí spoléhat na Hospodina? Kdy konečně? Jestli má být dalším z patriarchů a mužů víry, jestli má přenášet Boží pravdu dál? S takovým životním stylem? To nejde. Kdy se to naučí? Kdy přesně opravdu Bohu věřil a vydal se mu na milost a nemilost, jako jeho dědeček Abraham, když vyšel vírou do cizí země, nebo byl ochotný obětovat svého syna na konce. Tohle nikdy, to podle zdání, Jákob neprožil. Nikdy neprožil to, co jeho otec, když věřil, že mu Bůh vybere ženu. A svěřil to do otcovy pravomoci, nebo když se modlil, aby Rebeka mohla mít děti, protože byla neplodná. A bojoval na modlitbě. A byl závislý na Boží milosti.
Nebo když v hádkách o studny ustoupil a věřil, že se o něho Bůh postará a zaopatří jeho potřeby. To všechno si prošel i Izák. Kdy se to ale naučí Jakob? Spoléhat celé na Hospodina, ne si zařídit svůj život po své. Tak se vrací domů. Jeho jednání dopadlo tak, že se nemůže vrátit ani ke strejdovi. A tak jde domů, ale tam se taky moc vrátit nemůže, protože tam je jeho brácha. A víte, dříve či později, když si chceme svůj život zařídit podle svých nejlepších plánů, tak nás naše jednání a naše plány, naše činy doženou. A tak co se stane? Co dále tenhle koumák vymyslí, když mu to šrotuje v hlavě? Pošlu přes sebou bohaté dary. To by mohlo pomoct, že? Přece o to bráchovi jde, o peníze. Tak mu pošlu spoustu věcí, ale stejně nějak v hlavě ví, že to úplně asi nebude fungovat, že? Tak co potom? Už tu mám, rozdělím svůj průvod na dva tábory, aby v případě napadení nepobili všechny, ale jenom půlku. Takže budeme trošku řídit ty škody, a když už tak aspoň až zabijou jenom ty, na kterým mi méně záleží, že? A ti, na kterých mi záleží nejvíc, snad stihnou nějak utéct, protože půjdou až jako druzí za těmi prvními, za tím nárazníkem. Takže rácha půjde za levou. To je geniální, co? To je chytrý muž. Jenže i když tohle všechno vykoumá, stejně ví, že to nestačí, stejně nemá pokoj. Život bez Božího požehnání nebo Božího vedení nemůže být život pokojný. A na nic lepšího už asi nepřijde, tak co teď? A víte, v tuto chvíli se ozývá ta legendární věta, tak už nám nezbývá, než se modlit. Už za to, že to zkusili, tak už nám nezbývá, než se modlit. A on to asi znal taky, tak můžeme číst do 32. kapitole. Poprvé v celém příběhu, všimně se poprvé v celém příběhu Jákoba, Jákob se modlí. Říkám si, jestli taky to není tak nefunguje v našem životě, že opravdu modlit se na zdrnutí až situace, ze které nevíme, jak se dostat sami. A tak se modlí. 32. kapitola Genesis, 10. až 13. verš. Pak Jákob řekl, a teďka poslouchejte dobře, jak se modlí. Bože mého otce Abrahama, Bože mého otce Izáka, Hospodine, který jsi mi řekl, navrať se do své země, do svého rodiště, prokáži ti dobro. Nejsem hodem všeho milosrdenství a veškeré věrnosti, jež jsi svému otroku prokázal. Vždyť z holí jsem přešel tento Jordán a teď mám dva tábory. Vysvobodně prosím z ruky mého bratra, z ruky Ezava, neboť se ho bojím, aby nepřišel a nezabil mé matku nad syny. Vždyť ty jsi řekl, určitě ti prokážu dobro a učiním tvé potomstvo jako mořský písek, který pro množství nemůže být spočítán. Ke komu se modlí? K Bohu. K jakému Bohu? Čí je to podle něho Bůh? Bože mého dědečka, Bože mého otce. Čekal bych tak trochu Bože můj. Ale to tam není. Bože mých předků. Prosím tě, pomož mi. Nevím, co mám dělat. Bože Abrahamova Izáku. Co tím vlastně říká? Jsou ty jeho zkušenosti s jeho Bohem za uplynulé desítky let? Když to přece všechno získal od Boha. Kde je ten osobní strach s Bohem? Abraham byl nazvan Božím přítelem, ale on se modlí jeho vnuk, Bože mého dědečka, který byl tvým přítelem. Prosím tě, pomůž mi. Bože mých rodičů. Bože těch, kteří mě vychovali. Bože těch, kteří mě přivedli k víře. Můžu jim pomoct po tolik lety. Potřeboval bych helpnout.
jak moc a jak intimně známe svého Boha. Já se neptám, jak moc dobře známe Biblii, jak moc víme, co se tam píše, jak moc a jak osobně a intimně známe svého Boha, a nebo je to i pro tebe a pro mě Bůh mého dědečka a mojí babičky, Bůh mého otce a mé matky. Jak dobře znáš jeho vůli konkrétně pro tvůj život? Kolikrát jsi následoval jeho cesty ve výběru školy, manželů manželky, výběru práce, trávení času, výchově dětí a tak dále, stěhování bydliště. Kdy tě zajímalo, co si o tom on vlastně myslí? Ale on si to vždycky zařídil sám. Jak dobře znáš svého Boha? Nebo si myslíš, že ho znáš, protože ho znali tvoje rodiče? Myslíš si, že ho znáš, protože jsi přijal 28 vědomostních článků, chodíš do sboru v sobotu, dáváš desátek a čekáš na druhý příchod? To je to poznání. Nejsi tak trochu Jakub? Nejsi tak trochu já, Jakub? Vandrujeme si to životem a světem, tak nejlíp umíme, ukazujeme se před Hospodinem, ale reálně ho nepotřebujeme. Reálně je to o našich vůli, o našich plánech. A nebyl tak trochu Jakub takový průměrný dnešní adventista? Nevím. Tím nikoho nechci obvinit, že se to týká všech nás, jednáme jako Jakub. Pokud takový nejsi, pokud máš hluboké zkušenosti s Kristem, pokud ho znáš osobně, znáš jeho vůli, víš, že týkáš po jeho cestě, tak se ti to díky Bohu netýká. Můžeš se modlit za ty, o kterých víš, že se to týká. Tak Jakob vyšle tuhle upřímnou, zoufalou, ale taky zoufale neosobní modlitbu k Bohu svých předků, kteří už jsou mrtví, kterého reálně jistě osobně nezná. A pošle další dary, ještě vyšší než předtím, aby si zajistil přízeň u svého bratra. Ale stejně, Genesis 32, 25 a dále, u potoka jel Bůh. Se s někým potká. S někým zápasí. A víš, že zápasí o svůj život. I když se pomodlil tu modlitbu. A říká, nepustím tě, dokud mi nepožehnáš. Přátelé, co říká v té modlitbě? Nejsem hoden všeho milosrdenství a veškeré věrnosti, jestli jsem ho trochu prokázal. Všeho toho požehnání, které jsem získal, ale stejně, on své úsilí vydává za Boží požehnání, ale stejně, když se teďka baví s tím člověkem v zápase, na život náspět, tak k němu volá, nepustím tě, dokud mi nepožehnáš, protože já se celý svůj život snažím nějak vydobít to tvé požehnání, aniž bych se tím musel odevzdat a úplně vydat do rukou. Obchoduju, podvádím, pracuju, od nevidím do nevidím, utíkám, a jo, přineslo mi to nějaké peníze. Ale to je požehnání, stále nemá. To je požehnání, stále nemá. A já se tě nemůžu pustit. Dokud mi nepožehnáš. Protože můj život je celý pachtěním za tímto požehnáním. Já se prostě nemůžu pustit. Buď mě zabij, nebo mě požehnej. Ale budu si držet jak klíště, pokud se jedno z toho nestane. Už nechci žít takový život toho Jakuba, jakého si znám. A víte o tom, že poprvé v životě, poprvé se vydal do Božích rukou a přijal Boží řešení a Boží ujištění za své. Poprvé v životě dostal od Boha jméno Izrael, že Bůh bojuje za tebe, ne ty za Boha, ne ty bez Boha, ne ty pro Boha. Ale Izrael, Bůh bojuje za tebe. Věříš tomu? Poprvé v životě si vydal Bohu šanc
poprvé Bohu dovolil, aby změnil jeho myšlení, což se projevilo změnou toho jména. Poprvé zápasil s Bohem celou noc. Protože Bůh ho do toho sám vedl. Jinak by se to nikdy nestalo. Bůh ho sám vedl, nechal na něho dopadnout důsledky jeho jednání, jeho plánu. A dostal ho schválně do bezvýchodné situace, kdy se musel rozhodnout, jestli budu věřit Hospodinu a hledat jeho, anebo zase budu spoléhat sám na sebe. Kdyby Bůh ho nepřivedl do bezvýchodné situace v životě, tento člověk by zestárl a zemřel jako někdo, kdo Boha nezná, není to děsivé. Jako patriarcha, který Boha nezná. Ví o něm, ale nezná. Jak to máš ty, bojuješ dobrovolně na modlitbách s Bohem, abys poznal jeho vůli pro svůj život? Dobrovolně, protože chceš, protože nechceš žít životem sám jako Jákob, nebo si jdeš podle sebe a svých představ nezávisle na něm? A co myslíš? Bude Bůh tak laskavý, že tě nakonec přivede do situace, kdy nebudeš mít východisko? Schválně říkám tak laskavý. Že tě přivede do situace, kdy nebudeš mít východisko a budeš ho muset začít konečně hledat celým svým srdcem a naprosto se mu odevzdat. A vydat se mu úplně šanc, kdy rezignuješ na svoji vůli. A kdy to přijde? Nebo už to přišlo? Nebo čekáš na průšvih? Víte, jak to je? Většinou zápasíme s Bohem a vždy je fakt učí. A tak otázka zní, věděl jsi, že poselství Bible Ježíše Krista je o tom, že musí zemřít? Musí zemřít. Chceš-li být Ježíšovým učedníkem? Ježíš říká, chce-li kdo být mým učedníkem, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Pane Ježíši, kam tě mám následovat se svým křížem? No kam asi? Přece na popraviště, abys tam zemřel. S křížem se nechodí po světě, jak Honza zbuchtává na rameni. Kříž je poprava. My si myslíme, že si máme ty své těžkosti s sebou a choď po světě. Ne. Když říká Ježíš, vezmi svůj kříž a následuj mě, tak je následuj s mojím křížem na tu popravu a zemři tam spolu se mnou. Věděl jsi, že Ježíšovi nejde primárně o tvůj desátek nebo poslušnost, ale o tvé srdce. O trůn tvého srdce, aby jsi začal hledat jeho cesty a ne ty své. Konečně, poprvé v životě. Aby jsi zemřel vlastnímu já. Aby jsi konečně rezignoval na svoje skvělé plány, které přece Bůh musí naplnit. Ten plán je tak dobrý, že přece Bůh musí, když je si měla rád. A když se něco neděje podle našich plánů, jsme naštvaní, zlomení, zklamaní, cítíme se zranění a zrazení. Protože přece Bůh musí i požehnat moje plány. Já jsem se přece modlil, aby Bůh požehnal to, co dělám. Jak to, že Bože nefunguješ? Jenže poselství Ježíše Krista je o tom, že musíš zemřít. Musíš zemřít sám sobě. Ten známý výrok apoštola Pavla s Galackým 2.20. S Kristem jsem ukřižoval. Proč? Protože vzal kříž a následoval na popraviště. S Kristem jsem ukřižoval. Už nežijí já, ale žije ve mně Kristus. Myslíte si, že to je obrazné pojmenování, že to je hezká poezie? Ne. To je podstata křesťanství. Zemřít sám sobě. Pavel tady vyznává, že vlastně to, co už teďka žiju po svém vlastním ukřižování, to není můj život. To není pachtění se, zatím jsem si myslel, že je správně, že on měl skvělé plány, že jo, zabít všechny křesťany, složit Bohu, tu sektu pěkně vymítit, být farizej. Ale on říká, ne, já musím zemřít sám sobě, já jsem zemřel sám sobě, a to, co teďka žijí, už není můj život, je to život Ježíše Krista. Protože Ježíš si nepřeje,
mít za sebou zástup Jakobu a zástup Saulu a zástup Petru, respektive Šimon a další. On si přeje mít zástup lidí, kteří zemřeli spolu s ním. Pavel říká, jsem ukřižován, to znamená, že jsem umřel. Už nežiju já, ale Kristus. Takže už nežiju podle svých představ a plánů pro své cíle a touhy, ale můj život je naplněný jeho vůlí. Kdo z nás to může říct? Já nežiju svůj život pro své plány, pro své představy, což je to stihnu, co investuju, co udělám, ale proto, abych plnil vůli mého Otce, který mě poslal. A je to můj pokrm, je to můj nápoj, a znám, je to radost. Kdo z nás to může říct? Můžu to říct já jako kazatel? Placený naši desátku? Boží služebník? Všechno ostatní totiž je nepodstatné a Bůh s tím taky tak zachází ve své milosti, aby nám ukázal, že všechny naše ostatní plány jsou nepodstatné, když si myslíme, že to je náš život a že na to všechno člověku záleží. Ale ve skutečnosti na tom nic nezáleží. Tak se ptám, už jsi umřel nebo umřela sám, sama sobě, nebo jsi ještě pořád Jakob? Já se přiznám, že jsem dlouho Jakob. Ještě se z toho léčím. Je to taková nepěkná duchovní diagnoza. Onemocnění jménem Jakob. Dokud mě Pán Bůh nepřesvědčil, že se mu konečně mám naplno odevzdat a umřít sám sobě. Hodně se mě to prožívám tenhle rok. V mnoha oblastech svého života. A můžu říct, že jsem dříve zbytečně prožil bolest, strach, hřích, úzkosti a vytoužené požehnání podle mých představ pořád nikde. Pořád nic. A když jsem Bohu řekl, rezignuju sám na sebe a na svoje to, tak se začaly dít věci. Blížíme se k závěru, ale chci vám přečíst dva citáty. Je to z knihy To nejlepší pro jeho slávu od Oswalda Chambersena, nedávno jsem ji dostal. Je to zamyšlení na každý den, velice krátké, ale velice hutné. A já vám přečtu, co on tam píše, tenhle ten člověk. Nikdo, on cituje Římanům 6.4, byli jsme tedy křtem spolu s ním pohřbeni, říká Pavel. Nikdo nezakusí plné posvěcení, aniž by prošel takzvaným bílým pohřbem, pohřbením starého života. Jestliže k tomuto zásadnímu okamžiku proměny skrze smrt nikdy nedošlo, zůstane posvěcení navždy jen prchaným snem. Tento pohřeb je nutný. Je to smrt s jediným vzkříšením, vzkříšením do života Ježíše Krista. Takový život nemůže být poražen. Je v něm jednota s Bohem za jediným účelem, být mu svědkem. A pokračuje. Dospěli jste skutečně na konec svého života, jako Jakob. Často jste o tom přemýšleli, ale zakusili jste to skutečně. Nemůžete umřít nebo jít na svůj pohřeb s dobrou náladou. Smrt znamená konec vašeho bytí. Musíte přitakat Bohu a skoncovat se snahou být tím snaživým křesťanem jako dřív. Zásadní věta, kterou zopakuju. Smrt znamená konec vašeho bytí. Musíte přitakat Bohu a skoncovat se snahou být tím snaživým křesťanem jako dřív, jako Jakob. Chceme se přirozeně hřbitovu vyhnout a vlastní smrt stále odmítáme. Smrt ale nepřichází na základě našeho úsilí, ale tím, že ji přijmeme. Postoupili jste už svůj pohřeb nebo klamete svoji vlastní duši náboženskou lží? To jsou tvé slova. Představte si, že to čtete ráno po probuzení. Postoupili jste svůj pohřeb nebo klamete svoji vlastní duši náboženskou lží? Nastal ve vašem životě okamžik, který byste označili jako svůj poslední den, byl ve vašem životě okamžik, ke kterému se s pokorou a velikou vděčností ve vzpomínkách vracíte, abyste vyznali, ano, tehdy při tom pohřbu
jsem vstoupil do smlouvy s Bohem? Prožili jste svůj vlastní zápas u potoka Jakub? Neposlední době nepožehnáš? Tam, kde umírá Jakub a povstává Izrael? A nebo žijeme Jakuba? A úplně v úvodním textu tento autor píše, cituje apoštola Pavla: toužebně očekávám a doufám, že v ničem nebudu zahanben. A pak komentuje: my všichni budeme velice zahanbeni, jestliže Ježíši nepodřídíme oblasti života, kde nás o to žádá. Jakoby chtěl Pavel říci: jsem rozhodnut dát mu vše, udělat to nejlepší pro jeho slávu. O takovém rozhodnutí nestačí jen mluvit nebo uvažovat, je to úplná a neodvolatelná kapitulace naší vůle. Brání nám v ní příliš té přemýšlení o nás samotných. Odmítněme každou myšlenku, která nezachovává to jediné, dát Bohu vše. Moje nezměnitelné rozhodnutí je následovat jeho svatost. Cituje Pavla, a to znamená život nebo smrt. Na tom nesejde. Pavel se rozhodl, že mu nic nezabrání, aby udělal přesně to, co po něm Bůh chce. Dříve než se rozhodneme žít podle Boží vůle, musí v našem životě dojít ke krizi, ke které došlo u Jakuba. To proto, že máme sklony, a možná si to zkuste sami promítnout ve své hlavě, máme sklony ta nejmější Boží, ty nejmější Boží pobídky ignorovat. Když nás Bůh k tomu vede, tak dokud nejde do tuhého, tak to odložíme. Bůh nás přivádí do bodu, kde žádá, abychom mu dali vše a my začneme diskutovat. Ne, to je blbost, já mám své plány a tak dále. Ve své prozřetelnosti pak přivodí krizi a tehdy se musíme rozhodnout pro nebo proti. Ten okamžik je v našich životech důležitou křižovatkou. Jestliže budete v jakékoliv oblasti svého života procházet krizi, podřiďte svou vůli zcela a neodvolatelně Ježíši. Umři sám sobě. Umři. Když jste byli vyučováni textu, viděli jste to? Říkali vám to jako zásadní pravdu křesťanského života? Že křest vlastně je pak symbolem toho vodního hrobu? Kde ne, že obrazně zemřu spolu s Kristem, vlastně zkříšený, že opravdu zemřu. Jsem vlastně můj já. A že začínám hledat Boží vůli. Pokřtěný Jakob, který nezemře, je pokřtu pouze jenom pokrý Jakob. Ale je to stejný člověk. Musí zemřít. Nakonec vám povyprávím jednu krátkou ilustraci. Když jsem byl ještě hluboko ve svých hříších, díval jsem se na některé filmy, které byly fakt jako mimo, fakt jako bezbožné. Tak z jednoho toho filmu vám povyprávím jednu krátkou sekvenci. Byl tam hrdina, záporák a nejoblíbenější, zprostý, takový jednoduchý, jenom řešil ženy a chlast, což samozřejmě to jsou většinou hrdinové v těch komediích, spousta nemorálnosti a tak dále. A tenhle kluk řešil se život jeho kamarádu, jeho samotného na střední a v dalším díle už byli dospělí. A on, jak byl velký frajer na střední, tak potom v reálném životě měl problém se uplatnit. A tak začíná ten film takovou scénou, jak jde největší machr prostě v nějaké firmě do kanceláře svého šéfa. Tam se vyvalí na židli, točí se na ní složku papíry, hodí na stůl, pěkně si tam sám se sebou vykládá, jak je to borec. A jeho šéf se tak stojí v očních dveřích a se na něho dívá. A říká: prosím tě, ty si mi tady dostavuješ? Vyskočí z té židle, ne, šefe, já jsem nám tady jakože donesl papíry a prostě chtěl jsem tady trošku jako poleštit. A za ním přijde ten šéf a řekne mu to jako hnusně, jo, a je to vtipný. Mu řekne: poslouchej, dám ti jednu radu, parafrázuji. Když si konečně uvědomíš, že jsi nula a ne šéf, uleví se ti. Tak mu to řekne. Když si konečně uvědomíš, že jsi nula a ne šéf,
tak se ti uleví. Spojil jsem si na tu scénu, která vlastně vystihuje to, co se stane po našem vlastním pohřbu a když si uvědomíme, že jsme nuly a ne šéfové. Že jsme služebníci a ne pánové. Že jsme učedníci a ne mistři. Uleví se. Jakobovi se hodně ulevilo, tehdy už Izraelovi, když šel vstříc vlastnímu bratrovi s naprostým klidem, který nikdy v životě neprožil, protože umřel sám sobě. Přemohl Boha. Nebo snad Bůh přemohl jeho. A tak říká Ježíš, vezmi na sebe mého a uč se ode mne, nebo jsem tichý a pokorný srdci a uleví se ti. On to teda říká jinak, naleznete odpočinutí svým duším. Ale uleví se ti. Když konečně přijmeš tu základní pravdu, že nejsi nikdo a ne šéf. Že jsi služebník a ne pán. Že jsi jen člověk a on je Bůh. Uleví se ti. Tu pravdu, že musíš zemřít svým vlastním plánem a představám svému já, svému sobectví, své vlastní vůli, pak se ti opravdu uleví. A konečně budeš moct nastoupit na cestu podle Boží vůle. Otázka zní, chceš to? Po těch desítkách let života na Jakuba, ne už je samozřejmě, říkáme tady prostor pro ty, kteří nežijí. Ale po těch desítkách let, co někteří z nás možná někdy žili tak zvaně na Jakuba. Chceme to dneska? Nebo se toho bojíme? Nejsme si jistí? Rozhodni se dnes. Modli se dnes, pane, pomoz mi umřít. Problém není, že nám to je požehnání. Pomoz mi umřít, protože se tomu spírám. Nepustím tě, dokud mi nepožehnáš tím, že mi konečně pomůžeš umřít. Sám sobě. Abych mohl začít místo svého starého života, žít tvůj nový život v Duchu Svatém, dostat nové jméno a konečně tě začít chápat, jaké jsou tvé úmysly. Je to tvým přáním. Možná i se strachem v srdci, ale víš, že nemůžeš dál. Že kdyby si šel ještě dál, kroku dále, stejným směrem, pár let, tak je doženou tvoje vlastní jednání a stejně to skončí. Pokud potom toužíš, Hospodin slibuje, vždyť moje myšlení není jako myšlení tvoje. Ani moje cesty, nebo tvoje cesty nejsou cesty mé, Hospodinův výrok. Izajáš 55:8-9. Neboť jako jsou nebesa vyšší než země, tak jsou mé cesty vyšší než ty cesty tvoje. A má myšlení vyšší než myšlení tvoje. Celé ty roky jsem pro tebe měl svůj plán. Vyšší, než si dokáže představit. Nemusí se toho bát. Moje myšlenky jsou o pokoji, ne o zlu. Ale musíš zemřít. Musíš zemřít sám sobě. Jako jsou nebesa vyšší než země, o tolik je lepší, plnější a požehnanější život, který nastane poté, co zemřeme sami sobě a svému starému životu. Protože to, co oko nevidělo, to Bůh připravil těm, kteří ho milují. Co ucho neslyšel, co má mysl napřed. Ani nepřišlo. Protože o tom jsou vyšší Boží úmysl než naše. My vůbec nevíme. Ne až jednou v nebi. To se napíše. Už teď chce pro tebe Bůh udělat to, co ti na mysl ani nepřišlo. Co si myslel, že je nemožné. Už tady na zemi. To Bůh připravil už teď tobě, který ho miluješ. A který dnes se rozhodneš, že dovolíš, aby zemřel. Amen.